po dlouhé době nám přišla kolekce od Clash Friendly. Některé věci jsme už měli, některé jsou nový. Tak na to ukážu ty, co už jsme měli, to je takový restock. Ty čepice jsou docela hluboký, dobrý obvod, má takový různý materiály. Tady je potěštěný podkšelt. Jo, některé ty čepice mají takhle poutko na brčínko. Praktický. Taková adaptace LA Kings. Tady tam má taky poutko. Potisk právovej. Ta jednoduchá. Tahle tam má sedmešový kšelt. Prostě je ten potisk. Tohle to už je v druhé barvě, to jsme už tam viděli. Tohle to byl loni bestseller. Celá pěkná. A tohle jsou novinky, tady all over print. Takový květovaný a jsem tam mezi růžema, tam je lístek vlastně konopí. Tohle to je novinka. Gepardí kšelt, heavy hitters. A je to strapback. Poměrně takový tenkej, on ten pásek je asi textilní, takže to není žádná trapná koženka. Tohle je zajímavý, potisk. Tohle je úplně novinka, na Instagramu psali, že mizí hodně rychle. Taky má poutko, all over print, ne, to není print, to už je v té látce, sorry. Takže taková fialová. Smokers Paradise. To Smokers je 2Dčko a tohle je 3D, podobně jako máme na té čepici Spoko a Snabhead. Tady ještě tmavý potisk. Druhá barva. Poutko. Potisk. Logo. Tohle je pěkný. Snakeskin bílej. Vevnitř takový satén. A koženkovej stepback. Vypadá celá použitelně. To už tam bylo, ne? No, jiný barvě. Jo, ok, tak druhá barva tady toho smajlíka. Takže tak. A pokud se ptáte, kdy to vypustíme, tak V4.20. Čau.